Já si vítám u třetí části naší Minecraft série s Petym. Craft Tools! A jestli jste viděli minulý díl, tak už víte o této naší platformě, kde začneme vždycky natáčet. A dneska ji ještě dopravíme a ještě trošku... A možná si pamatujete na lamu? Tamhle dole? No, symbol této série je naše lama. To je náš symbol. Takže, ještě než jsme začali natáčet, tak to je baskarik, takže už máme dva luky, ještě nám chybí pár železa, uděláme si envelku. No to je zbytečný, si myslím. Protože se bude vyněsit se vycraftit. No a těsně před natáčením se nám spustil déšť, takže... Těsně před. Jakože to, jsem musel trošku snížit zvuky Minecraftu, protože to je potom strašně řvalo, aby se potom nic neslyšeli. No, dneska to upravíme, ale dneska fucking zombík. Co to je? Co se to děje? Co? Já se nemůžu vykrastit prut. Já mám tyčky a dvě ty lana, tak já nevím co. Prut se nekraftí. Máme dost jídla. Já si vykraftit prut. A co? Mám dost jídla. Mám? Nevíš jako, co se mi děje. Nope. Buďte rozbitý, protože já mám dvě lana a čtyři tyče. Ty máš lana? No. Když to máš? Já mám jenom provázek. Sorry. Co jsi mě praštil? Hej, já mám jenom na sníčko, sakra, v klidu zás. Sorry. Já jsem si mnohol. Nechtěl. Třeba tady to jídlo. A já jdu. Já nepotřebuju. Tak co s tím je? Tak, že... Aha, už tyhle verze asi brud není. Je. No a tak kde? Je. Tak ten port necrafty nepotřebuje, že jo? Já chci. A na co? Tady nikdo není a ta bedna se sama otevřela. Protože já jsem prosím za tebou. Já jdu pro dřevo na tu platformu. Já mám dvě dřevo u sebe. Jakoby surový, jo? Ne. Aha. Já měl pan ještě nějaký nápad. Na to, ale to mě se líbí takhle. Ale to bylo blbý, když ty. Ne, mě se takhle líbí, tak v poj. Aha, jaha. Co je? Jaha, tak já ten prd můžu, já jsem to neděl. To je šulin. Ono to vypadalo jako tyčka. Bože, Péťo. Ono to vypadalo jako tyčka. Co je to nastavné, jakože tady furt je? Žádný, aha, tady točíš někdo, nechal ještě dvě dřeva. Jo. Mě vaď. Jablko! Jú, mám jablíčko. Mňam, mám jídlo. Já to lovím. Ten chápu, já když hraju sám prostě s Péťou bez natáčení, tak máme takového jídla. A teď máme úplnou krizi jídla, ty. To nechápu tady to. A já nechci bojš ani. YouTube, proč mi to děláš? No, ten díl bude zastav... Ryba! Vážně, ryba. Máme dneska rybu, tento díl máme první rybu. Nebo jako ne, jakože já ten díl... Ten díl nazvu první, Petyho první ryba, ty. Ne, ne jako první ryba, ale já jsem měl hodně ryb v reálu. Jo? Ne jako v reálu! To mám jakože v Minecraft. No ty jsi řekl v reálu, jak jsem musel... Ahoj, ovečko, já tě musím zabít, protože... Vona! Teda... Takový komplikace... Pozor, tam je creeper. Fakt, ne. Aha, tak to nebyl. Kráva! A barva! Barvu chtěla na postel. Tak je tam je skelik, ahoj skeliku. My ještě nemůžeme vůbec žádnou postel, to je blbý. Au. Fucking ten, tak je ten skelik je strašně chytrý. Mě zabije zombík. Já musím umlátit prutem. Aha, sem se nedostaneš. Ale já prase. Já jsem spadl do ty díry, jak tam je naše lama. Hele. A to nevadí, tato má aspoň vylezla. Tak. Ty jsi padl k míla mě. No, už je venku. Už je hodně venku. Zemík je mrtvej. Já jsem byl otrl. Čo, lamo? Musíme jít dovízt domů. A potřebujeme obilí. Hele lidi, napište nám, jak se ochočil lama, já to úplně zapomněl. Já myslím obilí. Možná jo. V reálu to je něco, on to je kůň. Tak zkus nějaký semínka. On to je v podstatě kůň. To asi nevšimejte. Kde přišlo oznámení nového videa.
točí. Uprostřed, to neznáš. No, půjde se na to vyhrát. Počkej, a ty jsou ještě dvě prkna. Jo, aha, já už mám semínka. Jak se to pršení stěšilo, to se mi nelíbí. A další semínka. Lamo, chceš amo? A musíme pozdravit tu plot. Ne plot. Třetí ovce. Fakt? Tak máme jednu postel. Já mám jednu tu vlnu. Tak já mám dvě. Jakoby jedna je v bedně. Já chci strašně šedou postel. Budu mám hodně postel. Já chci žlutou. Tak si najdi žlutou barvu. Vždyť lehký než žlutou barvu. No tak nejde. Jsme se rozhodli to udělat takhle, protože takhle to je hezčí potom. Počkej, na začátku ry jsem, ne, vlastně ne. Neměl. Jo, měl jsem, myslím, kaktus. Kaktus? Myslím, že jsem měl. Kde jsi takhle tady vzal kaktus? Ne, já jsem, myslím, dostal. Myslím. Bedně. Ne, vlastně ne. Ty, takže na bedně neměla. Ne, vlastně bedně neměla. Tyhle tam. Já si to bedně neměla. To v těhle verzi to bedně nejde. Ty si to popleteš. Jo, já si to bedně. Pardon. Tak jo. Naše platforma je skoro hotová. A je hezká, nádherná. Hodně hezká, my se to jenom pro nás, to je jenom pro krále. To jsi debil. Jsem odletěl. A ještě mám tu 4 dřeva. Bože. Já jsem odletěl. Bof. Au. Tak já to. No, já si to. Já kopnu do šupliku. No, já vyrobím tady motiku. Ty máš semínko? Mám hodně. No tak je zasaď tam dole u vody. Tak, tady si vyrobím motiku. Mám nápad s tím. Mám nápad, co dělám s těma schodama. Daj si bus. Ne, já nejsi do bedný, no to jsem chtěl taky do bedný, ale. Počkej, jde v téhle verzi. Jo, jde to! Co? Jak cestičky. Jde to normálně. Lopatou. Oh, kámo, to jde. Tady u vody si to uděláme. Peťo, rebel. Nevím, co? Mám 3 semínka. Atlet, bože. To jste taky neviděli? OK. Taky se na tom domluvíme, že jste žádný známe nic těch ještě neviděli. To je hezký, jak jsem to udělal, to je tak hezký. No. Vždycky ho dělám asi sleby. Dělám hezky slebíky. A mám další semínka. Dělám hezky slebíky, plebíky. Pamatuji ještě na ten film, jak to v tom mauzoli plebíc. Jo, no. A my jsme jí říkali kvadra plebíc. Kvadra plebík. Jo, kvadra plebíc. Paťo, a uděláš si srandu. My jsme jí říkali kvadra plebíc. Paťo, pojď mi lopatu. Další lama. No. Tu si nechám. To je moje. Jo, já to vím. To bude plivinka. Tak jo, plivač. A rozmržíme je potom. Já bych rád, ale já si chci ochočit. Nasednout. Ale lama je těžší ochočit. Peťo? Co? Na to čumíš. Už je moje. Ale lamy jsou trošku těžší než koní. Hele, víš co? Já teď jdu něco vykraftit. Jo. Teď chvilku vydrž. Koukej, co tady dělám, cestičku. A tak, aby hezky vedla k domu. A ono už tady nemůže dál víc, protože už tady je beton. Byla beton. Lidi už možná vědějí, co chci vykraftit. Koukej, hezká cestička k tomu. Tak. K našemu. Lidi už určitě vědějí, co chci vykraftit. Osel! Jo, osel zabi. Ne, to je... Kámo. Mám takový štětný na zvířata, kámo. Pocím. Nasednout. Peťo? Počkej. Ty máš možná lamu. Ale já nemám hezký kobereček. Vlastně není to kobereček. A potom nemůžeš je vzít. Chceš nějaký? Ne, nemůžeš. Ale já chci kobereček. Lama je prostě samostatná. A koukej, jak mám hezký já. To je šedý vlny, chceš taky? Já jsi žlutý. Jo, mám lamu. Peťo, zbytečně neplácej. Ale je strašně rychlá ta lama. Peťo, zbytečně neplácej vlnu. Já ji neplácám. Já mám ještě 2 šedý koberečky, tak.
Víš co? No já bych rád, ale já sebe jemu tu lamu. Já to můj hezčí na mě, ale. No ne, to je u každý úplně jiný. Aha, za kovrčky, okay. No tak jako, sorry, ale. Lamo. Mě tam je lama. Už jsem u tebe. To chci vidět, kámo. Tvůj, tvůj. Jakou máš ty? Ne, já to tady chci položit. To musíš v invertu. Přese. A tady na ní položíme koberečku. Aha, to, aha, to je stejný. Ale to je hezčí, to je nádherná lama. No, lidi, já se fakt omlouvám, že dneska se jeden prší, ale tak za to já nemůžu. Aspoň nám vyroste rychle oblí. No to nevím, jestli jak funguje, možná jo. Hele, tady přitáhneme průtem. A, hele, ono už je tady, se vesce. A já, víš proč nechci ublížit lamě, protože potom plivu. Jo, no. Bacha na lamy, oni totiž plivou. Já tě stáhnu z kůže, ty vosle, blbej. Sorry, já se tě nechám. On je mrtvej. Sorry. To jsem nechtěl. No. To dneska jsme se, dneska jsme z... Takže. Budu mu říkat fousi. Ten neděl se asi bude jmenovat Máme lamy, tyjo, protože... Máme lama. Máme lama. Máme lama. Dneska jsi tak, že? No jo, furt. Hezký dům, že? Uh-huh. Díky. Pojď sem ty, lamo, pojď lamo. Amo ty lamo. Pojď lamo, lamo, lamo. Lamiku. Teď jdu přepíct nějaký lamiku, jídlo. Pojď sem, ty mě. No pojď. No pojď ke mně. Pojď. Ty blbče, ke mně. No. Lamo. Co je, Peťo? Ne, ty nejseš lama, lamo. Koukej, tady bude kobereček, tady bude na hambu, na hambu. Hej, on splývá s tou. Nech to být. On splýval s tím. To je můj kober. To se neví. Já si tady vezmu, já si žlutý. To my jsme zase nic neudělali, to je hrůza. No, tady kobereček. Ten Minecraft je tak, ten ty díly jsou strašně krátký. Já mám 8. Já další nemůžu, sorry lidi. To tak štve. Kolik už natáčíme? 12 a půl minuty. Za 2 minuty už musíme končit, bože. Tak dneska bude asi 5 dílů, no. OK. Vám to asi vadit nebude. Když bude 5 dílů hned. Na to nevadí, mám to nevadí. Mě to vůbec nevadí, mě to strašně baví natáčet pro vás. Ale takže... už nemáme vlny na další postel. To nevadí. Tady se ženem. Ty máš postel? Ne. Ty šimu. Právě, že nemám. Kdy my jsme mohli postel? Ty vykraftíš koberec. Lama je předníž než nějaká postel. Ty umíš spát na lamě. A stejně by mi ta postel byla k ničemu. Protože my jsme spát oba dva, že jo? Takže by to bylo pek ničemu. Chápeš? To je lepší v ní. Kde seš? Kde seš? Stojím tady, na tebe čekám. Doma. Až jsi za mnou. Potom ty plebíčku. Kvadrapy. Možná bych ještě nakonec dílu tady ten dům trošku rozšířil. To bys mohl. Ty ho šíříš? No jasný. Bude tady tma? No jasný, no. Tak. Co děláš? Šířím. A to už je moc. Šířím co? Takhle. Víš, co bych udělal? Já bych tady uprostřed domu nechal tu, tady ty věci, aby jsme to mohli obcházet, chápeš? To bylo hustý. Jaká vážně. A já bych to ještě tady rozšířil takhle. No to ne. To ne. Tak zvyšit. Jaké možná bych udělal ještě tady to, jakože by to bylo tak jakoby takhle a takhle jakoby ještě do boku, no. To možná. A to je tak všechno. No, každopádně, jestli se vám video líbilo, tak můžete nechat like, hlavně nezapomeňte sdílet a odběr. My se asi budeme teď muset rozloučit s váma tady, protože budeme máme tady... Budeme se těšit na další díl. No jasný, stejně jako vy. Takže... Já se těším. No, takže my se uloučíme. Ahoj. Zombík! Zombík! Ahoj! Zombík! Zombík! Počkej, můžeme na stupínek. Ne, to ne, kamo... Tak ahoj. Pomoc. Příští díl. Pomoc. Čau.